Odpočili jsme si a zvedneme Jáchyme, nadzorý kousek. Tak, držíme. Bolí to? Bolí to, tak to má bolet. A pustíme. Jo. Tak, a kdo udělá 5 kliků? 5 je 1, 2, 3, 4, 5. No. Jeden dolů a ono. A jdem. No. 3. Jáchyme, to jsou kliky. Vaďura, cvič! Janek. Je to můj syn. Ano, pojebáte na druhou. Tak, dobré. A teďka si tady stoupneme. Všichni. Budeme utěkat rychle k autu. Utěkáme zpátky a tady dáme kotrmelec. To znamená, tak to utěkáme. Chytneme auto, utěkáme zpátky a tady dáme kotrmelec. Šup kotrmelec. Výborně, blbě. Tak, výborně. A znova. K autu. Strašně příjemný pocit, jak někdo běhá, musí sportovat a ty nemusíš. Zpátky. Jo. Tady kotrmelec. Jo. A ještě jednou naposledy. Nedělej si celou jebávka, ale klidně vyšplhá jako na vysokou píč.